Kapitola 0 až 20a, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli. Zase si prohlédneme velký pergamen, zvětšíme si to a zjistíme, co máme kreslit. Je zde napsáno, je půl čtvrté aha a těm hodinám chyběla malá ručička a Matýsek ji tam dokresluje. Kam ji dokreslil? Je půl, velkou ručičku nemusel dokreslovat, protože ukazuje na šestku, ale malou dokreslil na půl cesty ke čtyřce. Tak jdeme na to. Je půl čtvrté. Tak je půl čtvrté. Velká ručička je na šestce a malá ručička musí ukazovat na půl cesty ke čtyřce. Ale je to malá ručička, takže přesně takhle by měla asi ukazovat. Jdeme dál. Je půl sedmé. Velká ručička ukazuje na šestku, takže je půl sedmé. Na půl cesty k sedmičce jen takhle, aby to byla malá ručička. Pokračujeme dál. Je půl dvanácté. Velká ručička je správně a malá ručička na půl cesty ke dvanáctce. A aby to byla malá ručička. Asi nějak takhle. Je půl desáté na čtvrtých hodinách. Velká ručička na šestku a malá ručička na půl cesty k desíce. Takže aby to byla malá. Tak někde takhle. Rozumíte? Takže ukázali jsme si čtyři hodiny, čtyři ciferníky a vy další čtyři ciferníky doděláte sami.